Tak přátelé, jsme na vláčku, jedeme tamhle na tu horu úplně nahoře. Tady maminka pomáhá s mincema a tady je náš blondiáček. A teď vypadne mince. Jedeme nahoru, Davy, jedeme nahoru, pojedeme vláčkem. Vláčkem dlouho nejeli, díček, ale. No jo, ty vado. OK, to je nádhera, to je jako v pohádce, tam nahoru, na tu horu jedeme, viď? Viď, Davyku, jo, ty bys chtěl krmit labutě? Je to hezký, že? Jdeme nahoru. Guten Tag, my jsme to dokázali po 3 hodinách pěšky, viď? Viď, lásko? Vycápěci. Čumte na to normálně, to je lepší než Gerlach, než Sněžka, než Pradě, než ještě. A to je hustý, hustý. Takže jsme se právě rozdělili s Míšou. Míša šel točit a už se asi neuvidíme, jak to taky dělá. Takže my jdeme s Davyčkem ještě tady na tu špici se podívat a budeme doufat, že se Míša neskutálí i s dronem. Má totiž u sebe lístky. To je jediné, co by mě opravdu mrzelo. Spolu sami a za náma je taková hodinu. Tam je nějaký další jezero dole. To je úlet. Škoda, že je takový opárek. Maminka fotila zvonečky. A teď točíme? Nebo video? My jsme to dokázali. Video. Počkej, otočíme se z vláčku a na kameru, jo? Pozor, no. Oh!